Takže já jsem ráda, že tady můžu být a všechny ty věci můžu další udělat. Ráda bych vám představila výsledky našeho výzkumu ekonomických alternativ nebo solidární ekonomiky, sociální ekonomiky. Snažili jsme se s kolegy hledat jakousi jinou ekonomiku, přátelskou místním komunitám a přírodě. Protože, jak jsme tady slyšeli, tak taková ta běžná firma moc přírodě přátelská není s tím jednostranným zaměřením na zisk, tou hierarchickou strukturou, s tím, jak si odpoutání z ohniska a podobně. Takže jsme dělali několik desítků rozhovorů po celé České republice a hledali jsme organizace, jméno firmy, spolky, sdružení, které mají nějaké demokratické řízení, komunitní vlastnictví, které se nepohybují jenom v tom tržním světě, ale snaží se s ním vystoupit třeba tak, že usilují o netržní přístupy, tam to považují za vhodné, které jsou nějak zakořeněné v místě a vlastně i v čase někdy, a které mají důraz nejenom na finanční zisk, ale na takzvaný zisk environmentální, sociální. Prostě jejich cílem není finanční zisk v první řadě, ale cílem je dělat něco užitečného, poskytovat nějakou zisk, udělat něco smysluplného. Já nebudu mít čas o tom tady, o těch charakteristikách mluvit obecně, takže pošlu tady zvorníček, v tom zvorníčku potom je ještě něco, já to tady pošlu, jaksi podrobněji o těch charakteristikách. Spíš uvedu některé příklady těch takových nejzajímavějších iniciativ, o kterých jsme se dozvěděli. Byli jsme s tím až zavaleni, snažili jsme se to třídit. Tady je příklad nějaké naší snahy o třídění těch organizací, na které jsme padli, které nám přišly zajímavé, komunitní produkce, distribuce potravin, komunitní biofarmy například, charitativní obchody, různé obecní projekty, církevní zařízení, ale třeba taky zajímavé anarchistické projekty. Ale místo, abych vás tady zahodila nějakým telefonním seznamem, tak jsem si říkala, že bych vybrala asi tak 4 nebo 5 sfér, kde mně připadá, že ta nová ekonomika je nadějná, kde jsou nějaká institucionální už jako infrastruktura na místě, že by se mohla dobře replikovat a vlastně už existuje, ale chtělo by to jí podporovat, šířit její slávu a replikovat ty úspěšné projekty, které jsme našli. Já tady zase pro ty hlubší zájemce pošlu takový výtah z té naší práce, kde se snažíme ty organizace kategorizovat, pak pro vážnější zájemce tady mám několik ještě těch tabulek, takových podrobnějších, a prosím další. Tady je těch asi 5 sfér, které jsem po úvaze vybrala z toho širokého výzkumu, kde se mi zdá, že ten potenciál pro nějakou tu novou ekonomiku, přátelštější lidem a přírodě, existuje. Já jsem tam použila ten pojem jako přerámování nebo anglicky reframing toho známého. Často o těchto věcech víme, setkáme se s nimi každodenně, ale nevnímáme je jako nějakou alternativu. Ale jak říkal kolega z Rakouska, tak můžeme dělat jen to, co si umím představit, takže to vlastně ta moje prezentace je taková krátká výzva nebo apel na přerámování našeho vnímání něčeho, co třeba zažíváme každý den a nevnímáme to jako něco alternativního, něco revolučního, protože to už existuje. Takže první je taková ta oblast, řekněme, komunitních organizací z dola. Často to nejsou ani organizace, nemají nějakou formální strukturu, ale jsou to jaksi, je to schopnost lidí třeba vypěstovat si vlastní potraviny. Jídlo jako jakási základní potřeba, která má, když jsme na to podíváme ekonomicky, mají poměrně nízké počáteční náklady, když koupíte ty semínka, že jo, a řada lidí u nás má výrobní prostředek půdu, tak v našem výzkumu, my jsme ještě dělali takový kvantitativní výzkum, asi 2000 respondentů po celé republice,
tak asi 50% z těch respondentů uvedlo, že má přístup k vlastní zahradě nebo přístup k zahradě někoho blízkého a pěstuje si tam potraviny. Asi 8% má přístup k nějaké zahrádce takové té, ne jako vlastní zahradě. A asi 10% všech lidí, 10% veškeré ovoce a zeleniny průměru ten český respondent má od někoho, nebo si sám vypěstoval, ne z odchodu. Takže toto není chápáno jako ekonomika, ale má to ten faktor té netržnosti, kterou jsme hledali a vůbec to nevnímáme jako něco alternativního. Přitom z hlediska třeba globálního oteplování, takže si něco sám vypěstuju a to s ním ušetřím energie, ušetřím transport, ušetřím balení. Často je to podle těch našich výzkumů i bio, takže ušetřím chemii. Takže to si myslím, no a samozřejmě tady ta příklad, my jsme to rozdělili tradiční produkce potravin, zahrádkářská prodejna v Boskovicích, kde se prodávají přebytky, když tak další, to jsou jenom ukázky další. Ty lidi, co tam sedí a prodávají to, to dělají všichni jako dobrovolníci. Jo, čili tam je ten netržní prvek jako dobrovolnictví. Dobře, další. Tady je zase už takový to, čemu říkáme komunitní nebo to nový. To je docela známý, ty komunitou podporované zemědělství, ty projekty, takže u toho se nechci se tam moc držet. To je příklad z Brna, já jsem taky členem této iniciativy, jedné kavárně v Brně, další se vlastně každý týden objeví zelenina od té naší zemědělkyně, my se tam sami navážíme, další, a pak to mám tašce a odvedu si to domů. Takže komunitou podporované zemědělství jako příklad konkrétní iniciativy, na které nepotřebujeme složité vlastně nějaké systémy, kapitál, že to dělat každý. Tak tam si myslím, že to jako hodně jsou i ty komunitní zahrady, prostě spousta takovýchhle iniciativ kolem jídla, jo, jídla zblízka. Prosím další. Tak to bylo si myslím, že jedna věc, na kterou bychom měli upřít pozornost, když jsme teda ty ekonomické alternativy tady a nyní. Další jsou náboženská společenství. My jsme dělali třeba rozhovory v Nazaretu, v Borvanech, potom o Lidských horách, teď mi vypadlo jméno. Nerato. Děkuju. A jako možná nejzajímavější příklad, ale zdaleka ne jediný, jakési církevní ekonomiky, která by taky mohla vystoupit z toho tržního modelu, destruktivního, je komunitní centrum Mlýnní Krupa, nedaleko Havlíčkova Brodu, kde můžete, tam to byla fara, ještě předtím to byla fara, tady je farář, jo, který právě upravil nějakou studánku za pomocí místního truhláře, ještě další. A tady je vlastně dům býval evangelické školy na pozemku toho evangelického sboru, který ta fara, ten farář, nebo respektive ten sbor, že tam je ta demokratická struktura, poskytuje ekocentrum Chaloupky za de facto režijní cenu, to znamená, oni tam platí jenom energie a projde tam tak 2000 dětí ročně nějakou ekologickou výchovou. Ekocentrum Chaloupky tam má své zaměstnance, tady mají nějakou zahradu výukovou, či tak další, tady se staví další objekty pro vlastně výuku těch dětí, bude tam jeden ten lektor bydlet a to všechno de facto sponzoruje ten evangelický sbor. Takže jsem se o to dál zajímala, to můžu další ještě. Tady staví například jezdírko, altánek pro tu výuku. To všechno vzniká z iniciativy faráže a toho sboru, který na to získávají granty. A takže jsem se zajímala, vlastně ty evangelické sbory fungují, je to ta největší evangelická církev u nás, má se 250 sborů, já to vždycky spletu, ale myslím, že se jmenuje Československá... Českobratrská církev evangelická. Českobratrská církev evangelická, děkuju. Je tam ta demokratická struktura, že jsou tam ty netržní prvky a je tam dokonce i systém, když třeba ten sbor potřeboval kofinancování na nějaký projekt, nebo potřeboval zálohu na
před přepnovací úvěr, tak to dostali od jakéhosi fondu, který teď evangelici mají do takové případy. Jo? Čili tady i vlastně jaksi, jakási finanční komunitní zdroj, jakási malá alternativní banka pro ty členy toho sboru. Myslím si, že v těch církvích je obrovská naděje, protože teďko dostávají ty restituce, tady ten konkrétně sbor v těch odtávodních klupách dostane 7 hektarů v restitucích. O tu půdu můžou pečovat ekologicky, že pokud dostanou nemovitosti, mohou je pronajímat netržně, mohou vlastně, nemusí se snažit vydělat za každou cenu, mohou uvažovat i o sociální a environmentální dimenzi té své práce. Takže to byl vlastně druhý příklad, jo, kdy vlastně cílem toho netržního nájmu, cílem není nějaký zisk, není ani ta evangelizace, ale vlastně nějaké blaho toho společenství. Co se týče obcí, tam si myslím, že je taky velké pole neorané. Asi už hodně jsme slyšeli třeba obecních výtopnách, náš teraz pro ekonomiku a společnost udělal před pár lety studii o tom, jak jsou na tom obecní výtopny na dřevoštěpku, na bioplyn a tak dále, ale já jsem dělala rozhovor v nespovědcích u Brna v obecním prodejně a cukrárně, což si myslím, že jako nový zajímavý přístup, vlastně je to obec asi 800, něco přes 800 obyvatel nedaleko Brna a je tam vlastně už 10 let, asi tam funguje prodejna, kterou té patří přímo té obci. Jo, tady to je Bonáša, další. Takhle vypadá náves, další. Víš, že ta prodejna je docela zásobená, další. Mají cukrárnu a teď ještě dorty. Mají tam krásný dorty, které dělají sami, tak to jsou obecní dorty teda, které vyrábí zaměstnankyně obce Neslovice. A jak jsem mluvila s tím, a je tam ještě ten, no tam asi není, někde ten pán, co tam má na starosti, ne, tak to už je. Někde se tam ještě měl vyskytnout místo starosta, který tráví každý týden několik hodin s tou vedoucí té prodejny, řeší s ním účetnictví a podobně. Místo starosta má na starosti prodejnu a starosta má na starosti cukrárnu. Takže to si myslím, že oni jako říkají, nám nejde o zisk, nám jde o tu službu a skutečně veškeré zisky, co ta prodejna za první 3 roky měla, že tam projížděli lidi, nakupovali tam, tak se schovali na určitém účtě a když další 2 roky ta prodejna byla mínusu, že se tam opravovala dlouhodobě silnice, tak ty peníze se použily pak na překlenutí toho mínusu té prodejny, jo? Že kdyby to byl drobný podnikatel, třeba by už zanikl. Čili zase tady vidíme určité rysy té jiné ekonomiky, které hledáme. Cílem není zisk, ale určitá služba. Je tady zase ten prvek netržnosti, ale přitom to uspokojuje potřeby, jako to tady říkal možná kolega, základní potřeby těch obyvatel. Takže ještě k těm obcím další obrázek. Toto je lesní družstvo Přítulí Českého Krumlova, kde jsem taky byla nedávno. A když je to jako družstvo, tak já to mám pod obcema, protože de facto je to sdružení, je to družstvo, které založily 3 obce. Přídolí, Omaničky, ještě 1 obce. Zase tady vidíme prvky tajné ekonomiky třeba v tom demokratickém řízení, v tom, že jeden člen, jeden hlas, jo, každá ta obec má 1 hlas. A oni obhospodařují v rámci toho svého družstva 2000 hektarů, který patří těm 3 příhraničním obcím. Kromě toho obhospodařují ještě dalších x hektarů, které patří třeba vojenským lesům nebo nějakým místním majitelům. Takže a z toho jde všechno zisk pro ty obce. Jo? Takže tady máme vlastně alternativní financování obcí, kde oni mají zisk z těch lesů. Zároveň je tady patrný, můžeme další. Jo, to je teda člověk, který to, pan Pešek, který to všechno zkultoval, založil před 10 lety, že přesvědčil ty obce, aby vlastně pronajali tomu družstvu ty své hektary lesa a dokonce i nějaké zemědělské pozemky, tak už mají i kozy a krávy. Prostě. Takže kromě toho, že to vydělává, tak je tam patrný šetrný vztah lesů. Oni třeba nedotěžují, takže tam mají rezervu, co se týče
se týče vlastně, jo, kde potřeba nějakou to třeba víc nedotěžují prostě to, co všechno, co musí. Mají tam tu výběrovou těžbu, takže většinou nebo často ani nezakládají školky, nejsou tam holoseče. Takže má to environmentální dimenzi. Má to i sociální dimenzi, jo. Pro tu obec za režii vlastně dodávají palivo pro místní školu, to je docela velká škola, já jsem ji viděla, to je 270 kubíků za zimu. Opravují kapličky, můžu další. Tam jsou teda baráty, tam podpoje verze, kde oni sídlí a kde si to sami opravili. Prostě lesníci naskákali, udělali podlahy, všechno. Na půdě sušejí chleba pro ty krávy svoje, další. A tady zrovna pan ředitel uvařil guláš vlastních krav, je z vlastního masa a ne svého teda těch krav. Takže tady zase nebyl. A všichni se pochutnávají, pobíhá tam několik psů, takže tam velmi takový idylický. A takže pro mě toho zisku finančního, toho zisku pro přírodu, tak je tam i zisk pro tu komunitu, že jak jsem říkala, dodávají palivo pro školu, opravdu kapličky. A tady ten mladý lesník, jeden zástupce ředitele, si udělal kurz na lesní pedagogiku a vlastně tahají do lesa děti z těch vesnic a ukazují tohle je les a tak dále. A to všechno zadarmo. Jo. Já tady mám různý takový citát, co jsem si zapsala, když jsem mu naslouchala. Například, nemusíme za každou cenu vydělávat, nebo les by vlastně měl být stejnověký, ale takhle je to hezčí. Takže zase, kdybychom se na to podívali po téhle stránce hledání těch jiných ekonomik, je tady demokratická dimenze řízení, je tady lokální určitě dimenze, je tady sociálně ekologický, environmentální zisk. Je tam i další téma, který můžeme otevřít diskuzi, a to je to, že oni platí těm lidem dobrou mzdu místním, a takže nepodkopávají na rozdíl od státních lesů, který vlastně jdou na nejnižší cenu pro ty dodavatele. A kromě toho je tam jeden lesník, který se stará o to jedno území vlastně od začátku do konce, pěstební činnost, těžební činnost, takže tam je jako i daleko vlastně takový boj proti tomu závodu ke dnu. No, pozorujeme i v těch státních lesích, které by měly hájit veřejný dlouhodobý zájem, tak se to neděje. Další, jo, to jsou ty právě družstva. To je jenom prolítnu, že si myslím, že to družstevní družstvo Konzum, asi to známe, kdo z vás o něm slyšel. Jo, takže myslím, že ta družstevní struktura u nás, ty družstva trpěly za socialismu, trpěly po socialismu. Jak si mají špatnou pověst, oni mají historii 150 let starou a ta družstevní tradice je právě v tom, nejenom cíl není jenom zisk, ale uspokojování potřeb těch členů, služba pro tu místní komunitu a tak dále. Ta družstva mají taky demokratické řízení a často mají právě komunitní financování, že víc členů poskytne nějakou malou částku. Tady to družstvo Konzum, to je ředitel, pan inženýr Hlavsa, má asi 4000 členů, sídlí v Ústí nad Orlicí a má asi 100 malých prodejen další. To je třeba jedna z těch prodejen. V těch malých vesnicích Konzum družstvo dotuje ty prodejny, které by jinak zanikly. Jo, zase tady vidíme určitý nedržný princip, že oni operují pro své členy. Jejich cíl není maximální zisk, ale poskytnutí služeb těm svým členům. A další, jenom co zmíním, ale toho víc, vlastně cíleně nakupují od místních dodavatelů, i když jsou dražší. Jo, a neúčtují je takový to regálné a tak dále. Pekaři, lékaři vlastně mohou dodávat přímo, i když nejsou nejlevnější. Čili zase tam není ta snaha o ten zisk za každou cenu. Mnoho dalších zajímavých družstev jsem tam našla, jsme tam objevili, ale už bych přešla možná k tomu poslednímu, a to jsou spolky. Spolky nevnímáme často jako ekonomickou činnost, ale když bychom brali, já nevím, že třeba školský, zrovna bereme jako jakousi veřejnou službu státu, ale roste u nás zajímavé hnutí komunitních škol, kdy rodiče, kteří v domácím vzdělávání mají děti, tak si třeba pronajmou nějaký prostor, v tomhle případě to je v Praze na Hanspalce, je to skautský srub, který to vidíte vlevo, hned na okraji Žáreckého údolí, děti zrovna hraje lakros, to není kroužek, to je škola, hraje lakros, lakros si sami vyrobili. A v
vlastně ty rodiče se dají dohromady, ty skauti jim poskytli v podstatě velmi levně nebo jenom za režii ten srub, takže mají tam jako školičku v tom srubu, je to maličký, je to asi 13 dětí. Ale je tam zase ten netržní prvek, jo? Ty skauti, další spolek nechce vydělávat za každou cenu, poskytne pro dobrý cíl levnou nemovitost. Ty rodiče potom se dají dohromady a platí nějaký lektory, který tam s těma dětma pracují, další. A i ty rodiče se s nima společně třeba něco učí další. Tady něco vaří, za doma je ohniček, myslím nějakou šťávu, bezinek, další. No a tohle to je teda další spolek a to bude poslední, jo, můžu ještě. To je spolek Roztoč v Roztokách u Prahy. Tam ta dívčina předtím, nebo ta paní je jedna ze zakladatele. A je to zase sdružení, který víceméně své pomocí poskytuje, už poskytlo tisíce dětem a mladým lidem spoustu kurzů. Tady je příklad taneční obor, výtvarný obor, ale oni mají i nějaký, dělají třeba i další. Jo, tak to je dům, který se jim podařilo vybudovat z nějakých dotací a další obrázek. Tento je Masopus, který oni organizují v Roztokách. Sice v Roztokách nikdy Masopus nebyla, teď tam je. A jak jsem tak hovořila s tou Jitkou Klinkerovou, s tou paní, tak velká část je zase dělaná dobrovolnicky, co se týče třeba učebnictví, je tam pravidelná dobrovolnice. Těm lektorům se sice platí, a když někdo nemá peníze, tak řekne a oni mu sleví. A vzniká komunita, čili tam ta komunitní dimenze. A je tam vlastně to ukotvení v místě, jak jsem o tom hovořila na začátku, ale i v čase. Protože už nová generace přebírá a dělá ty dobrovolní akce třeba, které souvisí s těma veřejnýma uličky Adama, draky Adama, nevím, vším možným, to už dělají jako ty mladí, co v tom jako vyrostly. A jak mi ta Jitka říkala, tak si myslí, že to státu ušetří spoustu peněz, že tam ty lidi jsou sociálně začleněný a jo, není tam to poligánky a tak dále. Takže spolek jako poslední taková ekonomická instituce, kterou můžeme chápat jako prvé nějaké nové ekonomiky, pokud třeba vlastní SRO, jo, nebo obec vlastní SRO, nebo obecně prospěšnou společnost, tak si myslím, že je to další jakoby příklad. Nebo tento všechno jsou podle mě příklady nějaké solidární ekonomiky, která u nás existuje, v některých případech je tam potenciál, v některých případech je ten potenciál už i naplněný, ale jenom to nevidíme. Takže do toho přerámovat a začít budovat tu ekonomiku z dola, tam, kde už ty panušky a takový ty vyrůstky už sami jako prašek. Takže to je všechno, děkuji za pozornost.